Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. S novinářem a fotografem Jiřím Pašem jsem si povídal o environmentálním žalu. Víte, co to je? Podle Wikipedie se tomu také říká ekologická úzkost, nebo klimatický žal, nebo environmentální úzkost. A jde o psychologickou reakci na ztráty způsobené změnou klimatu, nebo ničením životního prostředí. Možná nevíte, že stále přibývá lidí, co tento úzkostný stav pociťují. Možná naopak jste jedním z nich. Hlavně v mladé generaci je tato úzkost hodně silná. Kde se bere? Jak se tomu bránit? Kde vzít naději? Právě o tom je tento Houseboatový talk. Možná si říkáte, proč dávám takové téma zrovna koncem roku, ale má to dva důvody. Za prvé, pokud chceme nějaké obavy překonat, zvládnout, musíme se jim nejprve dokázat podívat do očí, pojmenovat je. A za druhé, hned za týden zveřejním rozhovor, který na řadu otázek pokládá odpovědi a pomáhá najít naději i smysl. Pokud mi napíšete do komentářů, zda podobné obavy znáte, anebo naopak vůbec ne, pokud se tím nezdržujete, anebo naopak máte svoje vlastní recepty, budu rád. S Jirkou Pašem jsem rozhovor točil přibližně před rokem a půl a tehdy jsme si povídali o tom, jak vypadají země, ve kterých skolaboval stát, protože Jirka jich řadu procestoval. A uběhl rok a půl, my jsme se potkali a bavili jsme se o tom, jak se nám žije, a Jirka měl velmi pesimistickou náladu a já jsem se ho ptal, proč, a on mi řekl, že ho popadl, jak jsi to přesně formuloval? Já mám takové chvilky, kdy mě popadá klimatický žal až jako panické záchvaty. No, buď zdrav, můžu ti podat tuhle ruku? Podej. Jenom lehce zatřesem. Dobře. Tak děkuji, že jsi přišel. Já vlastně poprvé vůbec prohlašuji, že asi vznikne pesimistický rozhovor. Ale přijde mi jako velmi důležité to téma otevřít a velmi důležité se o něm bavit. Protože jak jsme přišli s filmem Civilizace, dobrá zpráva o konci světa, tak někteří z lidí mě říkali, odmítám o tom mluvit, vůbec nechci to slyšet a nezajímám, hlavně to s tím táhni. A to jsem jako vůbec nečekal, že předtím někdo zavírá oči. A když jsem po téhleté jako stopě se vydal dál, tak jsem zjistil, že je spousta lidí, kteří opravdu jako cítí environmentální úzkost, klimatický žal, prostě reálně se bojí toho, co se s tím světem děje, a tak předtím nějak utíkají. Tak dneska uděláme jako a skočíme do toho. Pojďme skočit. Já si myslím, že dobrá metafora pro to, co se děje, by bylo, jako, že všichni sedíme v jednom autobuse, je plných jako různých lidí, máme nějakého řidiče a jedeme proti zdi a furt zrychlujeme. Mm-hmm. A měli bychom jako křičet hrůzou, protože se řítíme do něčeho, co já už tomu neříkám klimatická změna, ale klimatická katastrofa. Všechny předchozí klimatické katastrofy znamenaly masový výhyn druhů na Zemi, bylo jich 6-7, tuším. Mm-hmm. Vždycky byly spojené s klimatickou změnou. My žijeme v antropocénu, ovlivňujeme klima na zeměkouli. A zároveň naprosto většina z nás je v tom popření, v tom kultura. Že sedíme v tom autobuse a zakrytý oči. A chceme se jako bavit. A sluchátka. A nebo mejdan. Děláme si mejdan, jo. Sluchátka od. A zajímavé v tom je, já třeba řeknu jeden takový příklad. Já jsem teď točil audiodokument o závislostech a snažil jsem se jít co nejvíc do hloubky, protože mě to nezajímá jenom jako jít po povrchu a říct si, jako, že je to strašná věc a co ty lidi prožili a jak se z toho dostali. Mě zajímalo, jak v tom je to naše, jak v tom je ten člověk. A vyšlo z toho, že my máme všichni tendenci zavírat oči před problémama. To je prostě lidská povaha. Někdo víc, někdo míň. A že vlastně jediná možnost, jak se nedostat do závislosti a jak s ní odejít, jak ji jako léčit, když se do ní dostanu, je život v pravdě. A život v pravdě znamená především neschovávat se před problémem, neschovávat hlavu do písku. To je skvělá věc, ale je těžké to definovat, protože mnoho z nás tu pravdu má schovanou tak hluboko, že je fakt těžký se k ní dostat. Jo. Já mám i osobní příklad, já chodím 8 let do terapie, protože jsem nedokázal rozplést svoje osobní problémy bez té pomoci zvenku. Jenom třeba tím životem, jenom studiem, jenom mluvením s lidma, jenom tím, co jsem dostal ve škole od rodičů. Prostě jsem to nedokázal. Jo. A teď už tu mozaiku mám víceméně jako slepenou, což ale neznamená, že ty problémy umím řešit. Prošel jsem si taky tím, že jsem řešil
ty své problémy závislostí. A dostal jsem se do momentu, kdy přišla obrovská krize a až v ten moment jsem z té závislosti jako odešel. Začal jsem žít v té pravdě nebo hledat tu pravdu v ten moment. Ale trvalo mi prostě léta, než jsem ji jako našel a ještě pořád nejsem na konci a pořád ještě jako nemůžu říct, že se třeba neschovám před některýma problémama. Tak. Takže máme k tomu tendenci a pokud jde o globální problém, který bychom měli řešit globálně, ale přesahuje prostě naše možnosti, tak děláme to samé, no, strkáme hlavu do písku před fakty, před realitou. To je úplně skvělá řeč, co jste teď vedl. A mě hlavou běželo, já jsem velkým zastáncem toho, že prostě je mraky věcí, které v životě můžou přijít a není ani možné je rozplést sám. A ať už to jsou velké životní rány, velké rozchody, velké debakly, když člověk něco prostě fakt jako zvorá. A naštěstí se to prostě v životě neděje 20krát, tak ale z toho plyne, že to člověk jako nemá kde natrénovat, nemá se to kde naučit a že je naprosto v pořádku přijít právě za někým, proto máme i natočené rozhovory třeba právě s Norou Láškou, s terapeutkou, že naprosto legitimní přijít a říct, poslechněte, jak se to dělá. A když se to týká stavění baráku, tak nám nikomu jako není hanba se zeptat, jak se to dělá. A když se to týká našeho života, našeho prožívání, tak Bůh ví, proč máme pocit, že to by jako nikdo neměl vědět, nebo to by mělo všechno zvládnout sám. A chvilku jsem mi přemýšlel, jestli se jako nevydat tím směrem, ale ne, vrátíme to zpátky na to téma, kvůli kterému jsme se dneska setkali. Ono to o to tak jako drncá a uvidíme, možná nám třeba pak někdo napíše, že by chtěl, abychom někdy příště natočili to, tu vlastní cestu, kterou všichni musíme jít. Ale ono se to opravdu týká i to jako, teď to bude znít pateticky, snažit se o to, abychom žili v pravdě i ve vztahu ke světu, ve kterém jsme. A nejenom myšlenkovému a vztahovému, ale i k tomu jako prostředí, k tomu, jak žijí i ostatní. Já jsem tenhle rozhovor že uváděl tím, že jsme spolu mluvili o tvém klimatickém žalu a to bylo krátce po té, co se zvrátil z Mauretánie. No já mám tyhle ty období nebo chvilky, kdy jako mi ta psychika jde hodně dolů. Často se mi to stává po tom, co IPCC, teda klimatický panel OSN, zveřejní nějakou zprávu nebo si přečtu nějakou věc, která mě znovu do toho jako ponoří a pak mám ty období, kdy přesně si říkám, protože já nevím, co s tím dělat. Já si myslím, že s tím nemůžeme nic dělat. Promiň, mluv. Jo? A proto třeba pak jako žiju ten svůj normální život, večírek prostě před koncem světa a já žiju takový divnou směs toho, že jsem z toho vyděšený k smrti, jako vážně a na druhou stranu žiju, jako se snažím se s tím nějak vyrovnávat. No a jedna je úplně stejný popření jako všichni ostatní. No ale jedna z cest, jak se s tím vyrovnáváš, je, že jezdíš do zemí, ve kterých už ta situace, nebo už ten autobus pomyslný je tak blízko té zdi, že tam už prostě se ten mejdan hrát nedá. Se naboural, jo. Ono dobrá metafora pro to je, že my ty následky klimatické katastrofy, která už probíhá, my už v ní žijeme. Mm-hmm. I na začátku je to podle mě křivka jako jak se tomu říká? Exponenciální. Takže my jsme jako na začátku do toho, to jako když ta horská dráha začíná prostě jako, jo. A já asi nevím Mauretánii, ale já jsem se teď vrátil před fakt nedávnem z Kenii, kde jsme byli v uprchlickém táboře Dadaab, kde je teď v současnosti skoro 300 tisíc lidí, z naprosté většiny z 95% jsou to Somálci. V Somálsku probíhá obrovská katastrofa, která ještě, tuším, dnes není prohlášena za hladomor, ale hladomor tam je, tam ty lidi umírají. To znamená, ten autobus už tam bourá. A lidi tam umírají hlady. Nemají co pít. Není tam voda. Jo. 2,5 roku nepršelo a teď měla začít sezóna dešťů, která má těm lidem pomoct přežívat, protože tam jsou pastevci, farmáři, malí, lokální. Ta východní Afrika z velké části může být na hranici jako přežívání. Ty lidi fakt jako přežívají. Je to oblast těžká na život. Jo. A potřebují ten dešť, aby to mělo nějaký relativně pravidelný vzorec. No a to se neděje. A navíc do toho jde ten konflikt. Jo, protože tam, kde nejsou zdroje, tam je mnohem větší pravděpodobnost konfliktu, radikalizace. Takže v Somálsku už se podle odhadu BBC dalo na pochod minimálně 1 milion lidí.
A se bavíme o lidech, kteří fakt jako neradi odcházejí z domova, odcházejí až když umírají. Já jsem slyšel příběhy o rodinách, které měly třeba 300 velbloudů, což je obrovský bohatství. Všichni ti velbloudi zemřeli. Takže ty lidi odcházejí, protože nemají co pít, nemají co jíst a slyšíš příběhy jako, že matky jdou prostě tou pouští, polopouští s dětma na zádech, totálně vysílené a docházejí do míst, kde jim jako pomůžou, aby zjistili, že na zádech nesou mrtvé dítě. Takže tam už se to jako děje. A dobrá metafora, nevím, jestli jsem to dořekl. My na západě řešíme to v peněženkách, ty dopady klimatické katastrofy. A tam už se to řeší v životech. Takže na světě už je spousta míst, kde to lidi řeší jako svůj život. Nejenom jako, že si nebudou moc koupit televizi, nebo nebudou moc jednat dvě dovolený, nebo já nevím, že nám zhoří jako park. To už jako je jiný level. A tady, tak se to bude dít dál. Tady je veliká věc čisto nebo někde to slyšet, ale povídat si o tom s někým, kdo to na vlastní oči viděl, kdo tam byl, to najednou získává úplně jinou urgenci. Protože i téma uprchlíci v Evropě, to jsou takový ti chlapi, kteří se chtějí mít líp, takový ti divní vexláci. Ale ono to najednou je úplně jiný, když si představím, že to je bohatá rodina, která musí, pokud nechce zemřít, tak musí opustit místo, kde žije, protože tam nelze žít, není tam voda, není tam jídlo. Ti se prostě musí dát do pohybu. A je vlastně úplně jedno kam, ale než zemřít nic neděláním, a radši zemřít v pohybu s nadějí, že něco najdu. Takhle bychom se do pohybu dali všichni. Ty, já, ti, co se na to budou koukat. To prostě není o čem mluvit. A to pak není o tom, my těm uprchlíkům řekneme, ať sem nechodí. To je celý úplně jinak. Já myslím, že se dostaneme do situace, kdy se budeme muset rozhodovat, a už to děláme, jo? Že k nám proudí třeba uprchlíci ze Sahelu, kde ta klimatická změna už, klimatická katastrofa fakt stojí lidi životy a nejsou to jenom lidi, kteří se chcou mít líp, jsou to lidi, kteří utíkají před smrtí, rodiny, matky, děti, starci, všichni a my je necháme se utopit na moři. A pokud těchto lidí bude víc, a my jsme měli, já nevím, milion uprchlíků, kteří rozkolisali několik milionů uprchlíků, kteří rozkolisali politiku v Evropě a posunuli nás výrazně k radikálnějším řešením. No nechte je utopit, nechte je umřít, ať se vrátí jako do Sýrie, kde se válčí, ať ty rodiny umírají, když je bombardujou. Jak výrazně jako se bráníme přísunu lidí, tak pokud to nebude milion, pokud to bude 100 milionů, pokud to bude 200 milionů, 500 milionů, pokud ty odhady nejčernější mluví až o miliardě lidí, tak co budeme dělat? No, postavíme zdi a budeme nechat chcípat? Pravděpodobně jo. No. A nebo otevřeme všechny dveře a pustíme je všechny, ať přijdou? To ne. Ty zdroje se válčí vždycky, protože my jsme si zvykli na obrovský komfort. Dokonce spousta lidí tady má pocit, že to je jako jejich lidské právo. Že máš tři auta, že můžeš jako, že máš všude prostě teplo, elektřinu. A je tvoje lidské právo, že jo? Nic jiného, žádná jiná alternativa není. No. A pak, jako když, podle mě ty, co jsou jako u moci, mají zdroje, ti, co jich mají nejvíc, tak se budou bránit. No, budou si je zajišťovat všema možnýma způsoby, což se děje už teď. Když si vezmeš, jakým způsobem se chovají korporace, jo, jako psychopaticky, někdy zajišťují konkrétně? Si zdroje. No třeba Shell, prostě, jakým způsobem se zajišťují zdroje v Africe, jakým způsobem Řekni, jsou jakým? Schopní. Co jsi viděl? Schopní zničit prostředí, zabíjet lidi, jako čím dál tím více zabíjí. Mluv konkrétně, řekni, byl jsem tam a tam a tam mi řekli, tam jsem viděl, tam mi vyprávěli. Víš, ne, a tohle, ale já se ptám, protože totiž spousta lidí na to, ale to jsou řeči, to říkají všichni. A já chci využít toho, že ty do těch míst cestuješ. Já chci, abys říkal, dobře, nepojmenuju svět, ale řeknu tenhle konkrétní případ, já nevím, zdroj vody, těžba. Tenhle člověk mi to říkal a zažil toto. A příběhy. Tak já nevím, asi nejbližší setkání s tím bylo v Barmě, kde jsem byl před nějakou dobou dokumentovat demokratizaci a transformaci a součástí toho byl... Zrovna v Barmě, zrovna v těchto dnech je docela blbě teda. Ale to se úplně zvrátilo. Já jsem tam byl těsně potom, co se to otevřelo a součástí toho, podobně jako v Česku, byl rychlý a divoký kapitalismus. Ten znamenal, že nejsou žádné, že není ochrana, žádná ochrana zdrojů. Já jsem se bavil s farmářema, kteří mi ukazovali prostě jako potoky a řeky, které byly rudé, jako kdyby tam tekla krev. A to byly továrny na hnojiva a továrny na... A tam se vyrábělo, tuším, jedné z nich alkohol. Jezera, které byly plné jako pěny, bubliny. Prostě to bylo strašné. Strašidelné. Jo.
A to jsou ale věci, ze kterých benefitujeme i my. Jo. My vůbec nemáme ponětí o těch global value chains. Že to, že si fakt jako cokoliv, skoro cokoliv si pořídíš od oblečení, telefon, elektronika, knihy, všude vždycky to má nějaký dopad na životní prostředí. A někoho se to týká osobně. Jo, to, že se mě to netýká osobně, neznamená, že někdo někde netrpí. Já jsem byl, já nevím, třeba že jo, Kambodža je teď typický příklad toho, kde se hodně vyrábí oblečení, a to, že já mám levné sako na sobě, znamená, že někdo někde dře otrocky. Jo. Nebo to teď je dobrý příklad Katar, jo, kde prostě umřeli tisíce a tisíce lidí při stavbách stadionu, a mluví se o tom, že oni tam pracovali v horku, které přesahuje 50 stupňů. Jo, třeba v 52 stupních tam pracovali Nepálci na těch stadionech, na kterých se teďka baví jako lidi. A představme si to, že pokud se oteplí, tak spousta míst na světě, kde já i třeba jezdím, zažívá vlny veder nad 50 stupňů. To znamená, ty města jako Dili, nebo na Blízkém východě, nebo v Sahelu, obrovské města někdy, budou neobyvatelné. Si vyjdeš ven a dostaneš infarkt, nebo se přehřeješ. Jo. Já jsem to teď zažil ve Španělsku, protože my jsme neměli takovou vlnu veder teď v létě, ale už se nás to týká taky. Ve Španělsku bylo několik vln veder, já jsem tam zrovna byl a byl jsem na pouti a přede mnou prostě na té pouti jako umřeli dva lidi den přede mnou. Včetně fitness trenéra z Ameriky, který se prostě přehřál a umřel. Jo. Ty lidi se museli schovat, Španělsko se musí zastavit, protože prostě není možné jako vpracovat. To, že bys šel fyzicky pracovat někam, to prostě nejde. Jo. A tam bylo přes 40 stupňů od 10 do 10 do večera. Pokud tohle jako budou ty lidi zažívat, taky se musíš pohnout z toho města, protože nepřežiješ. Co budeš dělat? Pravda je, že to oteplování právě v tom laskavějším módu, laskavějším, už se nás reálně týká. Kamarádka si letos dovezla z Řecka horečku dengue. To je něco, co jsem já řešil ještě před pár lety, tak jako v jihovýchodní Asii, mnohem blíž rovníku, než v Řecku. To, takový to absolutně bezpečná Evropa bez malárie, to jako v relativně krátkém časovém horizontu prostě nebude. No, já se snažím hodně přemýšlet o tom, že to, co, o čem se nemluví, je totální společenský a politický kolaps, možná i ekonomický. Protože ten svět je tak propojený, že potřebuje globální řešení. To je domeček z karet, obrovský, když si to uvědomíš. Všechno ze vším souvisí. Do toho jenom zdovolení vstoupím, jenom s tím, budeš schopen navázat? Uvidím. Zkusíme to. Já jenom chci říct, že k tomu propojení, že teďka probíhá válka Rusko-Ukrajina, my jsme strašně silně protiruští, já taky jako velmi těžce nesu tu ruskou agresi, ale jedna z věcí je, že prostě Rusko je největší světový producent umělých hnojiv. Pokud Rusko bude zdevastované, nebude to schopné zajišťovat, tak prostě my všichni na celém světě budeme mít najednou problém s jídlem, protože prostě nebudeme mít čím hnojit. Čímž neříkám, že Rusko má vyhrát, ale tím jenom chci ilustrovat, jak složité je najednou nahlížení i na takhle jasně polarizovaný konflikt, kde my vlastně je v zájmu nás všech, aby na konci nebylo Rusko sražené na kolena a vrácené do středověku, protože bychom najednou všichni na světě měli problém s jídlem. A teď se někde hledá ten kompromis. Ale teď doufám, že jsem tě právě nepřerušil. No, stejný s tím, je třeba koltan v Kongu, jo, který koltan potřebujeme v Kongu. Do počítačů do toho. Stejný je vliv covidu a nedostatek čipů, protože vyhořelo několik továren. V České republice se vyrábí téměř všechny tantalové kondenzátory v mikročipech. Nedostatek helia. Jo, jsou hromada věcí, jako naše země hraje klíčovou roli, a kdyby prostě u nás skolabovaly nějaké provozy, tak celý svět začne klopítat, nebo jako pokašlávat. A takže my se všichni potřebujeme nějak. A fakt je důležitý jenom ten koltan, jak jsi říkal to Kongo, že hromada lidí říká třeba, ale tak Afrika se nás netýká. Ne. Týká se nás velmi kvůli velké spoustě zdrojů. Jak se nás netýkala Ukrajina, no. No. My máme Češi strašně jako šílený, a to je fakt šílenství, jo. Pocit, že se nás svět netýká. A myslíš, že to jiní Evropani nemají? Já myslím, že jiní Evropani mají trošku větší povědomí díky kolonialismu. Díky tomu, že víc jako vědí, jak je ten svět propojený. Ale zase je to stejný denial, protože naše bohatství z velké části pochází z kolonialismu. A jakési jako orientalismus, určité jako nadřazenosti, kterou cítíme, protože oni jsou teď méně úspěšní. Byly doby, kdy Evropa nebyla moc úspěšná. Ankor milion lidí v době, kdy v Paříž má 50 000 obyvatel. Takže to se fakt jako mění. No.
myslím si, že ten pocit nadřazenosti je obrovský, obrovský problém. No. A ten pocit nás se to netýká. Nás se to ten netýká. Si myslím, že ten tam hodně přítomen bude a nejenom v Česku, že jako v Evropě to bude hodně rozšířené. Protože tady je problém, o kterém jako lidi málo ví a teď se o něm dozvídáme, protože už to jakoby začíná. A to je synergie krizí. Jsme schopni zvládnout jednu krizi, pokud je relativně zvládnutelná. Jako pandemie covidu byl náznak toho, co se může dít. Jo, já jsem třeba ta smrtnost byla minimální proti tomu, jak by to mohlo vypadat. Já jsem byl třeba vyděšený, když začala Ebola jako pronikat Afrikou. To jsem si říkal, to je potenciální konec světa, protože to přesně ne, že jako kdyby zemřela miliarda lidí, tak je to nepředstavitelná tragédie. No, na nemoc, na kterou tehdy umíralo 60-80% lidí, kteří to chytli, protože na to nebyly vakcíny, protože nikdo se tomu nevěnoval preventivně. Jo. Ale to by zničilo mimo jiné všechny ty global value chains. Jako. To znamená, najednou by nebylo nic. A to samé se bude dít v souvislosti s tou klimatickou krizí. To znamená, já nevím, kde bych to měl vysvětlit. To, že nestabilní Somálsko a pohne se odtamtud několik milionů lidí do sousedních zemí, může rozkolísat ty sousední země, protože ten konflikt se může nějakým způsobem přerůst tam. A to začne jako nabourávat ty naše schopnosti mít tady v Evropě v těch obchodech a v domácnostech, a v rodinách, všechny ty věci, na které jsme zvyklí, které už pomalu považujeme za to lidské právo. Ano. No, synergie krizí. Když se ty krize začnou propojovat, tak ten domeček z těch karet se zhroutí. A teď do toho přichází největší výzva, kterou kdy lidstvo poznalo. To znamená, my oteplujeme planetu, devastujeme ji způsobem, který je bezprecedentní, způsobem vymírání živočišných druhů, což může způsobit kolaps potravních řetězců. Otravujeme prostě všechny zdroje, které máme, vodu, vzduch, zemi. A já si totiž myslím, že my vlastně jako dostáváme tu zemi do krize, kterou nejsme schopni zvládnout. Jo. Když jsem slyšel jednu důležitou věc, kdybyste měli vymyslet krizi, která by byla dokonalá, prostě tak, aby člověk nedokázal zvládnout, tak to je klimatická krize. Mm-hmm. Klimatická katastrofa, protože prostě my to nedokážeme obsáhnout. My jsme jak mravenečci, prostě, který jako žijou na dýni a ožírají a mají tam jako nějaké zdroje, kolem ty dýně je balonek a ti mravenci jako vypouštějí jedy všude. A myslí si, že to je všechno jako nekonečné, ale no to jako prostě je konečné. A už té dýně je celkem málo. No tak té dýně jako to vypadá, že dost, protože je obrovská, že jo, pro toho mravence, ale jako těch mravenců přibývá, těch požadavků přibývá, jo, my spotřebujeme, já nevím, už kolik teď, 2-3 země. A nám to nedává smysl. My si říkáme, to je všechno v pohodě. Protože dokud to nevidíš, dokud ti nehoří barák, dokud není zaplavený barák, dokud neumřeš nebo někdo z tvojí rodiny na jako znečištění vzduchu, tak je to OK. Mm-hmm. Protože mimochodem, jako jeden z fascinujících jako dat o klimatické katastrofě, která už probíhá, je, že asi 9 milionů lidí ročně zemře na pollution jako vzduchu, na znečištění vzduchu. Mm-hmm. To je jeden holokaust ročně, jo. Nadechněte se, jo, chviličku. Ale co to s náma dělá? Jsme v klidu. No, kolik ale koukni na mě, já zrovna teď jako posílám tahle kniha, faktomluva, to vás trošičku jako ten depresivní pocit maličko zmírní, ale to bylo jenom jako vsuvka a už se vracím zpátky k tomu. Co to s náma dělá? Nic. Hrajeme hru na to, že u nás je vzduch čistý. A v Ostravě si jenom prostě zvykli, že čas od času se doporučí, aby se moc nechodilo. Já jsem z Ostravska. Jo. Já si pamatuju ty doby, kdy jsme se vraceli z Tater a ten vzduch smrděl a bylo to příšerné. Jako. Ty smogy a tak. A do dneška, jako když jdeš do Třince, ty smogy v zimě, to je hrozné. Hmm. Ale kolik lidí v Třinci je ochotných něco fakt udělat pro změnu? Jo. A když co, tam přijedu, co můžou tak lidi pálí v peci takhle, pneumatiky myslíš, a petky. Protože my prostě jako... Rozumíš, že? A když jsem to rozplítal, protože já se snažím to rozplést, 15 let zhruba cestuju, čtu, vidím a já určitě chci zdůraznit, že jsem poučený laik. Jo. Nejsem klimatolog, nejsem ekolog. Jo. Já jsem člověk, který vystudoval mezinárodní rozvoj. Mě zajímá, co to je pokrok, co to je rozvoj, co to je člověk. To zkoumám. Jako i teoreticky, i prakticky jako ve světě. A jediné, k čemu jsem byl schopný dospět, proč my nejsme schopni to řešit, je, a já si fakt myslím, že nejsme schopni to řešit, že to nevyřešíme, je, že my jsme předběhli evoluci. Což je bizár, že nevím, jestli se to tak dá říct, je to paradox.
nejlepší definice současnosti, podle mě, co jsem slyšel, je prehistorické instinkty, středověké instituce a technologie bohů. Mm-hmm. To dohromady mm-hmm. prostě vytváří tu klimatickou katastrofu. A víš, co je zajímavé, že já si myslím, že my nemáme psychologii, my nemáme mentální kapacitu na to, aby jsme to vyřešili, protože prostě máme ty prehistorické instinkty. To se nedá, to není připravené. Mravenec nemůže zachránit dýni. Mm-hmm. Prostě to je nad jeho jako kapacity. Takže ty jsi za těch 15 let, jo. mám takový dojem, toho zkoumání, poznávání světa, zabývání se tím, co je to pokrok, jak funguje člověk, došel k tomu, že je to v pytli. Jo. Fakt, takhle jo, to... Jo. Znamená to spoustu jako podpůrných věcí. No. Jednak je to lidská psychologie, jak jsem říkal, prehistorické instinkty, středověké instituce. My máme instituce, které odpovídají jako úplně jiným časům. To jsme potřebovali globální... vládu pro globální řešení. A teď jako vůbec říct globální vláda v dnešní době je taková konspirace. Jako. Nikdo si neumí představit dobrou globální vládu. My se na to díváme ve Star Treku. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Super, jak je to lidstvo super, jak si jezdí tím kosmem, protože jsme jako ten dobrý druh. Ale reálně to nejsme schopni jako zařídit teď. Máme OSN, ale to není schopné jako vyřešit tu globální krizi. A žádný stát zatím nedělá dost pro to, aby vyřešil tu přicházející katastrofu. Navíc čím větší je nejistota, tím víc lidé mají tendenci právě věřit zjednodušeným řešením, začínají se vyhraňovat, začínají vznikat různé prostě extrémně polarizované skupiny a ty jsou méně a méně náchylné k nějakému konsenzu, k nějaké spolupráci, k nějaké dohodě. A to je, v který můžeme už konec konců pozorovat na celém světě, to vyhraňování se a to izolování se do těch různých skupin. Takže vlastně v tuto chvíli tady tou izolací vytváříme podmínky pro to, nebo podporujeme podmínky pro to, aby to fakt dopadlo blbě. Já pořád věřím, že to jako nemusí dopadnout blbě, proto i ten jako náš film s Mirkem Bártou se jmenuje Dobrá zpráva o konci světa. A byť jsem se jako chtěl a chci stále cíleně tímto naším rozhovorem ponořit i do těch obav, a až když je člověk probere, tak je schopen začít hledat, jak by mohl čelit, jak s nimi vůbec zacházet. Tak se chci aspoň sem tam opřít o něco, co nějakou naději může nabídnout. Ty ses nedobral k ničemu, že bys řekl, tady je naděje, tady by to mohlo jít. No, hele, já bych hrozně chtěl být jednou označený za alarmistu, člověka, který se spletl za idiota, který měl jako špatný odhad. To je můj největší sen, to je moje jediná naděje. Jo? Mm-hmm. Že jsem to všechno špatně analyzoval a všechno jsem jako, že všechno se nepovedlo. Ale já nemám nic, co by nám povídalo jako tomu, že se nám to povede zvládnout. My jsme neuvěřitelně kreativní, neuvěřitelně jako inventivní. My dokážeme fakt neuvěřitelné věci, ale já mám pocit, že tohle je nad naše možnosti. Jak vnímáš pokrok? Řekl jsi, že to je tvůj obor. Jak je zajímavé? Mně totiž se, jako mě se líbí to, že ten pokrok je hrozně těžké definovat. Jo? On se vlastně jako mění. Dneska definice pokroku, co to je? Dneska třeba nevěřícně kroutíme hlavou nad tím, co si mysleli, že to lidi je před, já nevím, 200 lety, 500 lety, 1000 lety, jo. Takže normální bylo otroctví. Takže normální bylo otroctví u Římanů jako součást pokroku, protože jim to dávalo určitou, jim to přinášelo bohatství. Mm-hmm. Jo. Expanze, otroci, lidi se měli dobře. Paráda. Římani. To samé se stalo během kolonialismu. Británie dodneska žije z obrovského bohatství, které generovalo jako obchod s otroky a otrocká práce. To má určitou setrvačnost, protože oni nagenerovali obrovské bohatství. Není náhoda, že Londýn je jedno z bankovních center světa, jo, které má tu setrvačnost, protože bohatství může generovat bohatství. Jo. A to bylo součástí pokroku, kolonialismus. To, že někdo je podřadný, prostě člověk nebo zvíře, prostě, které ty můžeš využít jako na otrockou práci. Dneska se na to díváme, jako, to je jako fakt ne. Ale stejně jedeme do Kataru na mistrovství světa, kde otrocká práce postavila stadiony. No, konec konců arabský svět obchodoval s otroky na východním pobřeží Afriky v době, kdy my jsme ještě ani nevěděli, že nějaké východní pobřeží Afriky existuje. Jako, no. To je pravda, to je jenom to uvádím jako otázku pokroku. Jo? Nebo co se týče kapitalismu, o kterém chci jako mluvit, tak bylo normální, že americká expanze, svobody, demokracie a kapitalismu osvobození se z kolonialismu bylo vykoupené desítkama milionů obětí genocidou, normální genocidou těch lidí, kterým říkáme indiáni, přírodních národů. Prostě museli ustoupit pokroku.
Dneska USA je jako nejmocnější země světa. Spousta zemí k ní zlíží jako demokracie. Nejlepší demokracie a tak. Jako jaké oběti jsme schopni. Jo. Kdyby jsme byli na straně těch Indiánů a někdo nám vyvraždil rodinu, tak bychom asi tak jako na ten pokrok koukali jinak. Té formy pokroku nebyly. Čili pokrok má jakoby často různé oběti, jo, různé strany. Ale ta definice se mění a to se mi líbí a já bych chtěl třeba předefinovat pokrok. A Amartya Sen jako značný indický myslitel s Nobelovou cenou definoval pokrok jako, že bychom ho měli předefinovat jako svobodu a svoboda je o lidských právech a tak odpovědnosti a tak dále. Čili můžeme mít fakt různé definice. Ale to, co si myslím, že je fascinující, že já mám totiž pocit, že naše současná definice pokroku je právě to, co nás žene do záhuby a vlastně to jako nemůžeš lidem vyčítat, protože kapitalismus je jako nejsladší past. Jo? Na rozdíl od těch ideologií, které víme, že jsou zvrácené, jako fašismus, nacismus, komunismus, kolonialismus, prostě otroctví a tak dále. Všechny ty jako zvrácené ideologie, které způsobily strašlivé důsledky a oběti, Orwell, jo. Mm-hmm. Máš ale tu past, jako toho komfortu, té slasti, která ale může být vykoupená tím, že zničíme planetu. Jo. Já jenom si tady udělám jako malou odbočku. Mám natočený rozhovor s Rainerem Cittlmanem, který je veliký obhájce kapitalismu. To dám dole do popisky odkaz na ten rozhovor s ním. A mně se líbí, jak ty řekl, kapitalismus je sladká past. A teď se dotkl toho komfortu. No. Já jenom do toho chci vložit otázku, jestli to nemůže být tak, že kapitalismus sám o sobě špatný být nemusí, ale my ho začneme přehánět, nebo my tu oddanost tomu trhu začneme přehánět ve chvíli, kdy nám to umožňuje zbavit se pocitu odpovědnosti a jenom zažívat ten rauš krátkodobé spokojenosti. Ale to zase jsou jako prehistorické instinkty, jo? Protože když se začneme bavit, odkud se to bere, protože my fakt nejsme jenom idioti, jo? My jsme napůl idioti. Mm-hmm. A ta idiocie se bere z těch kombinací, jo? Jak jsem říkal. Ty prehistorické instinkty, které v nás zůstaly, z těch jeskyní prostě jsou furt v nás a fakt neodpovídají té realitě. A ta touha po bezpečném, zdravém životě, po té slasti, po tom komfortu, to je i náš mozek, to je biochemie, to je prostě psychologie. On to je prostě jako motor dokonce motor všeho, věcí. Co děláme jasně, vlastně, jasně. No, velmi často. Ale proč to tak přeháníme? No, protože jsme, jako máme to nutkání, jo. Když se ptáš, proč je v lidech lakota, jako neochota se dělit, neochota spolupracovat, ochota jako ovládat obrovské bohatství, aniž by ses jako rozdělil, i když kolem tebe umírají lidi, děti. Jo? Necháš je pochcípat prostě. Mm-hmm. Tak jako odkud se to bere? Jsme všichni jako psychopati nebo sociopati, je to kombinace psychologie a kultury. Jo? To je, my prostě na něco nemáme jako kapacitu. Něčemu máme sklony a vlastně na té globální, v tom globálním měřítku může být kapitalismus to, co ano, na jednu stranu vytáhne nejvíc lidí z chudoby, ale dokážeme se podívat na dlouhodobé měřítko, co když je to vlastně přesně to, jako kdyby se přežíral, až umřeš. No? Co by pak bylo řešení? Já žádné řešení jako nevidím. Já mám tendence být trochu advokátem toho kapitalismu, protože si říkám, to je metoda a my blbě používáme, když tak. Oheň, zaplať pánbu za to, že máme oheň, ale je blbý, když to používáme k tomu, abychom vypalovali spálili nepřátelské zemi. Vesnice. Přesně nebo tak. Spálili prales a podobně mám pocit, že ten kapitalismus, byť má strašnou spoustu nevýhod, tak je prostě zatím jediná metoda obchodní nebo vůbec směné a nebo kooperující organizace lidstva, která generuje těch pluserů nejmíň. Ale teď jde o to, jak my s ním umíme zacházet. Protože jasně, když to dostane do ruky právě sobecký, lakotný gauner, tak naopak napáchá spoustu zla. Ale je spousta zase velmi jako úspěšných lidí v kapitalismu, kteří pomáhají tomu globálnímu rozvoji. Jo? Že tam je to hrozně těžké. No. Definice úspěchu. Jo. No. Definice pokroku. Pane, jo. A no, podívat se na to v těch dlouhých časových řadách. Jo. Kdyby ti někdo chtěl prodat kapitalismus předtím, než se zavede po celém světě a řekl by ti, ono to na 300 let jako bude fakt zajímavé, ale zase jako vyvolá to stovky milionů mrtvých, jo. A pak to povede ke zničení celé planety, tak bys řekl, jo, tak pojďme to zavést, že 300 roku je fajn. No počkej, to je jinak. Když by ti někdo říkal, vyber si kapitalismus nebo socialismus, nebo fašismus, nebo diktaturu, tak já řeknu kapitalismus. No, jo, že teď nevybírám jako z imaginárních variant, ale vybírám z těch, co na té planetě máme, jo. Jasně, no, ale proto jsem tady třeba přinesl tu knížku Nepřítomnosti posvátného, protože my jsme zapomněli na to, že na Zemi existovali lidi,
A existují do dneška, je jich kolem 300 milionů, kteří se hlásí k něčemu, čemu říkáme my, přírodní národy. A já nejsem jako advokát toho, vraťme se zpátky na stromy, nejsem advokát jako nějaké naivity, idealismu, ale tahle ta knížka mi změnila život, protože přesně tady ten kritický přístup jsem neměl k technologické civilizaci a k tomu, co to znamená pokrok a přežití. Mm-hmm. Že máš příklady národů, které dokázaly na Zemi přežít desítky tisíc let. Ano, my jsme součástí, my se hodně identifikujeme s tou modernitou a s tou industriální společností, která je 200-300 let, já nevím, mm-hmm. jak to mm-hmm. je jedno. Což je hrozně málo v porovnání s tím, že Inuité někde žijou 50 tisíc let. Mm-hmm. Nebo křováci. Tak i kdyby celé křesťanství, to jsou 2000 roků prostě jo. proti tomu. Jak je to možné, že to dokázali? A tady ta kniha de facto říká, že oni nikdy nestratili posvátný vztah ke svým zdrojům. Jediné. A já nevím, jestli s tím je jako slučitelná civilizace, tak jak jich známe dneska. Já nemám řešení, proto ti říkám, já spíš jako nepřináším naději, protože já nemám dost kapacity na to, abych přinesl řešení té situace. Jenom vidím, že tady určití mm-hmm. lidé žili 10, 20, 30, 40, 50 tisíc let, aniž by porušili rovnováhu v přírodě a nezpůsobili vlastní zničení. A pak tady máš samozřejmě spoustu civilizací, děláš s Mirkem Bartou, které si ji buď přivodili, anebo měli smůlu na nějaký přírodní kolaps. Ale každá civilizace skolabovala doteď. Zatím ano. Způsobem, který neznamená apokalypsu, ale znamená zásadní transformaci. Extrémní bolestivé změny, války, konflikty, vymírání, přesuny. Jo. Jsme ochotní tohle přijmout na globálním měřítku? No, já si myslím, že se nás nikdo nebude ptát, jestli to chceme přijmout. Tak samozřejmě, že nebude. Tam, to je o tom, že, jak jsi říkal, ta posvátná úcta ke zdrojům, ona je zřetelně viditelná na malých ostrovech, v malých osídlených částech džungle. V malých místech, prostě v malých společenstvích. Tam člověk dohlédne konce těch řetězců, příčina následek, příčina užití, recyklace, užití, recyklace. A my teď jsme ve fázi, kdy tím, že jsme vytvořili tu globální civilizaci, tak by ideálně ruku v ruce s tím měla jít schopnost tu globální civilizaci a globální planetu, nebo jako tu jednu planetu, globálně nahlédnout úplně stejně jako ten ostrov. Jo. Tam by měl pomoct náš intelekt, nebo alespoň u 20% podle Paretova pravidla těch lidí, kteří jsou schopni změnit směřování světa, společnosti, skupiny, státu. A tam by měla být schopná si říct, tak jo, aha, já už tomu rozumím. Jo, ono to je fakt jenom jedna planeta, to ale fakt není, že se to vezme pozdě. Jinde. Myslíš, že už je to teď pozdě? Vydal, to, co jsi viděl, už vydal je... IPCC zprávu, že už kdybychom dělali maximum, tak nezvládneme pod 1,5 stupně. Oteplení globálního klimatu. A teď jenom zase, jako věc, kterou si nedokážeme představit. 1-2 stupně, rozdíl. To strašně moc. Nic, přece ne, já protože pamatuju. V zimě nebo v létě, jasně. jako 31 jasně, nebo 32 jasně. stupně je nic. Ale v globálním měřitku to znamená třeba podle těch statistik, že rozdíl mezi 1,5 a 2 stupně bude znamenat, já nevím, teď umírá, že o těch 9 milionů lidí na znečištění ročně, znečištění vzduchu a to stoupne třeba 150 milionů. Takhle skokově. Mezi 1,5 a 2 stupně. Ta horská dráha začne velmi rychle. A teď už ty projekce jsou fakt jako, že se blížíme k tím nejhorším scénářům, protože se vlastně nic neděje. My nic neděláme. Doopravdy ne. Mm-hmm. Nejsou žádné výsledky. Nadáváme na Green Deal a říkáme, že pitomej rozvinutý svět začne starat o ekologii a všichni ti ostatní nás kvůli tomu sežerou. Ne. My jsme to způsobili. Industriální civilizace to způsobila. My zatím máme nejmenší dopady, protože máme největší polštář z toho bohatství. Takže i když jako Kalifornie každý rok hoří, když jsou horší tornáda na Floridě, i když prostě, tak my furt netrpíme tolik, co lidi, jako kteří musí utíkat do slamů, do Bangladeši, do Dhaky, prostě protože jako nemají jak vypěstovat potravu. Jo? A teď podle ekonomistů, co jsem se díval teď na video, je to 400 tisíc lidí ročně, kteří utíkají do hlavního města. Kvůli klimatické katastrofy. Pro ně to je už katastrofa.
Já jsem předeslal, že tento rozhovor bude o tom klimatickém žalu. Jo. Nikomu jsme neslíbili, že nabídneme řešení a ty sám říkáš, že řešení nemáš. Ne. Teď si naznačil, že my jako industriální společnost, jako Evropa, jako bývalé koloniální země, máme ten obrovský polštář, ale stejně co s tím, tak máme začít vozit a rozdávat peníze. No, to by k ničemu nebylo, to zneužívání těchto. Víš, co ti řeknu, důležitá věc pro mě je, protože třeba díky té škole, kterou mám ten mezinárodní rozvoj. Je, a to je pro mě extrémně strašidelná věc. A já si myslím, že řekneš něco optimistického. Ne, můžeš se o tom dočíst v té knize Nepřítomnost posvátného. My jsme si vypěstovali ideologii, které bych říkal techno-optimismus. Jo? To tady je mandr v té knize. Techno-optimismus je věc, jakože my se spoleháme na to, že nová generace technologií vyřeší problémy, které způsobují generace technologií předtím. Reálně se to ale neděje. A neděje se to i kvůli něčemu, čemu se říká Evansův paradox. A to je věc, kterou spočítal jeden ekonom, matematik v Británii už kolem roku 1865, tuším. Že a ten říká, že čím efektivnější technologie, tím větší rozšíření té technologie, tím větší dopad na zdroje, tím větší dopad na přírodní prostředí. Do dneška nikdo neví, co s tím. Skoro nikdo to nezná, ve školách se to neučíme. Takže příklad na autě by byl, ano, kdybychom měli pro celou zemi 100 aut a měli bychom je čím dál lepší, čím dál tím méně by znečišťovali prostředí, tak OK. Jo. Ale to, že jsou ty auta dostupnější, levnější. Minžerou, levněji jezdí, elektroauta třeba. Jenom jejich jako tak víc, chceme a víc a víc. A víc a víc a je to pořád větší a větší devastace. A nikdo tady není ochotný, no, strašně málo lidí je ochotných prostě se těch aut úplně vzdát. Protože komfort, je to fajn. Mě tady, já často slyším lidi říkat, že život s dětma bez auta není možný. Jak žili ty lidi, všechny ty generace předtím. Jo? Není pohodlný. A my jsme ochotní to pohodlí jako pro ty děti, jako když pojedou do školy autem, ne na kole třeba, vyměnit za to, že zničíme planetu. Takový jsme druh. Jsme ochotní prostě mít k dispozici vědomosti typu Evansův paradox, a přesto si neustále prodávat ten techno-optimismus, protože my se dostaneme jednou k těm technologiím, které vyřeší. To vyřeší. Ale nevyřeší. Zatím se to neděje. Nejsou žádné technologie, které by to vyřešily. Vždycky, když přijdeme na něco, tak zjistíme, že to má úplně jiný dopad, než jsme čekali. Biopaliva, to jo. Solární panely, baterie, které vyžadují strašně moc jako jedů při výrobě. To jo, ale já zase do toho jako musím trošku vstoupit, ať to jako není jenom to rochnění v tom pesimismu. Je tady opravdu x ukazatelů. No, je x ukazatelů, které jako zase dávají ten důvod minimálně k tomu, aby si člověk neřekl všechno, co jsme dosud udělali, jsme udělali blbě. Míra opravdu chudoby celosvětově klesá. Opravdu jako ta životní úroveň a to přímé ohrožení tou nejstrašnější chudobou prostě se snižuje. Zvyšuje se gramotnost globálně, celosvětově, se zvýšením gramotnosti. Hromadu špatných rozhodnutí jsou schopni lidé v těch méně rozvinutých částech světa odstranit. Protože obrovský jako procento znečištění a devastace přírody se odehrává právě proto, že chudí lidé, nevzdělaní lidé ve svých krajích zbaští zvířata v džungli, vypálí stromy a pak se posunou o kousek dál. Když budou aspoň trochu zvědaví, to taky, ale vzdělaní a edukovaní prostě s tím, tak jsou schopni jinak zacházet se svým životem. Ať už to je snižování porodnosti žen, které jsou schopné najednou pochopit mechanismus plodnosti, neplodnosti a také postarám se, nepostarám se o jedno, o tři, o pět, sedm dětí. Tak takhle podobně přece se šíří i informace pomalu, ale šíří o tom, co se děje se světem, jaký vliv má naše konání, co, že opravdu každé naše konání má nějaký vliv a nějaký dopad. Skvěle. Viď? Máme dost času? To nevím. Nebo ta sledovačnost už bude vždycky tak velká. To je to, co říká teďka IPCC. Jo? Jane Goodallová mi řekla... No, už je pozdě. Jane Goodallová mi řekla... Já jsem si asi 4 rozhovory a dva z nich, jeden z nich byl, kdy mi říkala... Bylo otevřené časové okno, ve kterém to šlo stihnout a já nevím, jestli ještě to okno je otevřené, ale přece nebudu sedět s rukama v klíně, musím něco dělat. Tak dělám. Je to jeden z rozhovorů, který tady na YouTube u sebe mám. A v jiném rozhovoru mi řekla, že
já to nechci ani říkat. No, no, prostě jako musíš podívat ven z toho autobusu a vidět tu zeď. Jako co? Proto já jsem chtěl dělat s tebou tenhle rozhovor a stejně jako David Veles, který napsal tuhle knížku Neobyvatel na země, na kterou určitě znám, se dá číst i konstruktivní kritika. Tady bych maličko právě i jako rozporoval některé jeho zdroje, které neuvede, nebo některého úvahy, ke kterým dojde, ale obecně ta kniha je velmi důležitá. Jo. Naprosto bez diskuze doporučuji Neobyvatel na země, pokud vás neničíme a nedevastujeme úplně tím letím rozhovorem, pokud naopak si říkáte, že si chcete udělat trochu obrázek, tak si myslím, že tyhle ty tři knihy Neobyvatelná země v nepřítomnosti posvátného a Faktomluva jsou takové jasně, jako dobrý vstup. Ale teď ale ti zase vracím slovo. Kdyby jsi seděl v tom autě nebo v tom autobuse, chceš, aby vedle tebe na té řídící, jako na té sedačce vedle tebe, seděl člověk, jako který ti říká, tam je zeď, zpomal, můžeš si zachránit život. A nebo chceš, aby vedle tebe seděl člověk, který říká, všechno je nebuď v pohodě. Nebuď kreté, rozhul to. Prostě dej si jako panáka, všechno je v pohodě. Jako, no, moje teorie je brzdit. To samozřejmě no. Ano. A říkám si, musím my nebrzdíme. My přidáváme. Když si vezmeš, že za posledních 30 let bylo vypuštěno do vzduší, a to už víme o klimatické změně jako nějakou dobu, nebo o oteplování země. A stejně jsme vypustili do vzduchu 50% emisí, které vypustilo lidstvo za existenci svoji. Tady je hrozně důležitý, že toto už se ale zdaleka netýká jenom té Evropy nebo toho západního světa. Naopak, to se týká Brazílie, Čína, Indie. Ty říkáš, že Indie. Jsme vytáhli lidi z chudoby, ale co to znamená? Oni chcou taky ty auta, oni chcou taky ty televize, oni chcou klimaty, oni chcou AC. Klimatizaci. Klimatizaci, protože když je 50 stupňů, tak tu klimatizaci se sakra potřebuješ. Teď by se mi nabízlo takový, abych ti řekl, tak ale počkej, tak co potom chceš, jo? Protože když teda jako je nevytáhnem z té chudoby, tak jo. Potom ti lidi naopak se budou trápit a ty mi tady budeš sedět a říkat, jo. Jak se strašně trápí. Ale to je právě ono. To je právě to, že ty říkáš, že my na to nemáme tu hlavu. Že my jsme na to evolučně prostě nedorostli, abychom to svoukli. Lakota, no. Která je ale přirozená lidem, jo. S ní se těžko bojuje, jo. My nebudeme všichni jako žít jako motorem podstavníci, motorem není rozum, jsou emoce a nebo něco dohromady. My jsme si mysleli, že jsme racionální bytosti a nejsme. Jsme kombinace rácia a emocí a musíme se hodně překonávat. Když chceš být buddhistický mnich, tak musíš každý den trénovat to, aby si nechtěl víc. Buddhisti říkají, chtění je příčina všeho utrpení. A co chceme všichni? Dobrý, pohodlný, spokojený, bezpečný život. To já si přitom všem myslím, že jako není hanba chtít jako dobrý to život není. Pro sebe, pro své blízké. Spíš je to o tom, o té střídmosti, nebo hanba o té schopnosti je říct, toto stačí. Tak jo. Třeba, jo. Ano, ano. A proč, já třeba fakt nechápu, proč jsme u toho kapitalismu, proč někdo potřebuje jako nagenerovat obrovské množství bohatství i ve světě, kde umírají lidi hladem. Jo. A zase, já nemám odpověď na přerozdělování, protože přerozdělování jsme zkoušeli. Jo. Jediné, co máme, je sociální demokracie a kapitalismus. Nejúspěšnější země světa, Skandinávie a tak. Nejvíc důvěry, nejvíc štěstí, nejvíc jako... Jo. A to neznamená, že nemají problémy, protože jako, taky je to vygenerované na základě spousta utrpení ve světě. Jo. Tahle ta pohoda. Tady bych jenom do toho s dovolením ještě vstoupil. Jak přerozdělit zdroje? Určitě jako kapitalismus s aplikovanou sociální odpovědností. S tím, že jako pomáhám ostatním. To chtějí protože ty miliardáři. Mnozí ano. Jasně, no. On jako jinak vygenerovat veliký majetek, to velmi často není chtivost. To je velmi často také touha něco budovat, touha jasně, něco stvořit, touha jasně, někam a fakt třeba i zlepšit svět, fakt jasně, jako lidem pomoci. To není tak, že jako všichni ti jsou jenom, mám 10 miliard, chci jich 11, chci jich 30. Jsou tam samozřejmě takhle chamtiví, ale spousta z těch lidí opravdu je fascinovaná tím, že něco tvoří a spousta z nich se dělí, spousta jasně, z nich jako opravdu tomu světu pomáhá. Jo? Ono, když na to člověk nahlédne tou optikou, jakože toho ideálu, že si řekne, že bychom všechny ty prachy vzali, co vlastní těch 10% nejbohatší a všem to rozdali, tak by se všichni najedli. Ano, ale jasný, to by musel existovat nějaký hodný strýček s plnovousem, který to každému poctivě uvaří a každému dá. Protože i kdybychom to všem těm z 10% nejbohatších sebrali a rozšířili, tak se vynoří strašná spousta gaunerů i mezi těmi současnými chudými, kteří to seberou svýmu sousedovi, jeho dětem všem a okamžitě začnou budovat prostě svoji vlastní jakousi finanční pevnost, aby řídili ty ostatní. To jsou přece ty strašlivé příběhy těch zneužitých neziskovek, zmizelých podpůrných fondů, kde se ukazuje, že člověk
A ani chudoba, ani bohatství ho ani nezlepšuje, ani nezhoršuje. Spíše on posílá do extrému ty vlastnosti, jo, které prostě už má. Chudý není lepší, ani horší. Ne. A on ani ten bohatý, teda nebývá ani lepší. Jo, tak bych zmínil ještě horší příběhy, protože prostě pravda je, že i v každé ideologii, v každém systému se ukazuje, že my máme tendenci k té lakotě a k tomu jako psychopaty. Jo. Příkladem je Kambodža, která prostě jako šla do nejhoršího komunismu, který existoval a zemřelo 3,5 milionu lidí. A vlastně lidi zabíjeli za vlastní lidi prostě. Zemřeli asi 2 miliony lidí, tuším, nebo to naprosta katastrofa. A to bylo jako motivované vytvořit ráj rovnosti. Jo. A z dnešního pohledu společnost, která by neměla jako technologie. Jo. Prostě chtěli, jako, aby se všechno dělalo rukama. Zkusím to opačně. Že by... Ale já ti řeknu, promiň, ještě chtěl doplnit jednu věc. Podle mě jediná možnost, jak to změnit, je to změnit tu pyramidu hodnot. Já si myslím, že jakmile tam je jako zisk, což mají třeba korporace a firmy, na prvním místě je zisk, tak přesto nic jiného nemůže jít. Pokud by změnil ty hodnoty, kdybychom měli třeba na prvním místě záchrana planety a na druhém místě zisk, všechno se začne měnit, aby jsme dosáhli toho cíle. Pokud náš jediný cíl je zisk, absolutní skoro, protože tak funguje kapitalismus, tam si myslím, je regulovaný. Že se mýlíš. No, tak doufám. Že tím jako absolutním motivem, že je zisk za každou cenu bez ohledu na všechny, to zdaleka není tak jako běžné. Jo, protože jsou regulované, ale korporace má ale prostě na prvním místě zisk. I tak je spousta lidí, která prostě... A minimalizace ztrát. Je spousta lidí, je spousta korporací, kteří opravdu všechno obětují zisku. Ten pocit dluhu a povinností vůči akcionářům, to je jedovatá věc. To je moc jedovatá věc. A už zničila spoustu dobrých firem a dobrých myšlenek a dobrých plánů. Tam máme spolu shodu. Ale je spousta lidí jako bohatých, kteří nejsou hnáni tím, chci být prachatej a je mi jedno po mně potopa. Naopak, ten zisk je jeden z motivů. A dokonce si myslím, že tady neutečeme těm lidským, zvířecím, pravěkým, středověkým, nevím, hodnotám a motivům. Já chci být úspěšný. Všichni chtějí být nějak úspěšní. Maslovova pyramida hodnot zase. Všichni chceme tím uspět a ten zisk odráží i ten úspěch. Já jsem uspěl, mně se to povedlo. A tím pádem naopak mnohdy ten zisk je ten první motiv, který toho člověka žene k tomu, aby pak byl schopen, že řekne, moment, ale já svůj úspěch a svůj zisk odrážím i tím, že pomáhám lidem, že jsem filantrop, že tamhle pomáhám, krmím vesnici lidí a podobně. Zažil jsem právě v Keni klenotníka, který má celou jednu vesnici lidí a každý týden jim tam prostě platí kompletně jídlo na celý víkend všem prostě. Jo. A rozděluje se, jezdí tam jeho lidi, vaří. Já jsem tam byl, já jsem to jídlo jedl společně s nimi, jako, že jsem věděl a bavil jsem se s těmi místními. Jo. Že si myslím, že zase taková ta představa, my musíme přestat chtít zisk, to je taková ta představa jako... Kdyby si všichni lidi nelhali a mluvili pravdu, to by na tom světě bylo. Kdyby se všichni měli rádi, to bylo. By to... Ano, imaginativně ano, ale žijeme v reálném světě. No. Žijeme v reálném světě a v tom prostě ten zisk vždycky motivem bude. Takže hledejme cestu, která neříká, člověk je špatný, měl by mít o nohu víc, nebo měl by mít jinou stavbu. Říkejme, jak využívat to, co je neoddělitelné, aby to dělalo dobré věci, aby nás to navzájem neničilo. To je cesta. Já chci upřesnit, že jsem myslel, že to nesmí být jako jediná a totální hodnota na té pyramidě hodnot. Tak dobrý. A myslím si, že teda ty přírodní národy to tak nemají. Jo, že ty jsi to zažil, ty jsi byl ovárany třeba. Mají na prvním místě zisk? Zisk ne, ale okamžitě, jakmile někdo je v něčem lepší, hned se začne vytahovat. Jo, to už zmapoval Leopold Pospíšil, prostě to je slavná historka prostě, v 50. letech prostě na Papuji Nové Guineji. Bezstřídní společnost nikdy neexistovala. Jo, ta iluze, zase to je ten imaginativní svět, že ve chvíli, kdy teda nikdo nebudeme mít nic a budeme se tím pádem logicky dělit o to málo, nebudeme se dělit. Člověk se začne okamžitě rozdělovat a i v těch slamech, ty jsi tam byl, tak mě řekni, tam ti lidi taky přece mají, tenhle to šéfuje, tenhle to řídí, okamžitě stratifikace. Vždycky prostě, hierarchie, no. Z toho se jako člověk nezbaví. Pod kontrolou, prostě. Nevím. Nemám na to, jako, podle mě je dobré studovat všechny ty systémy. Jo? Já nejsem advokátem žádného, protože fakt nevím, co je nejlepší pro lidstvo. Na to nemám jako kapacitu a aroganci, abych říkal, co je nejlepší. Já jenom studuju, co bylo možné. A přijde mi zajímavé říci, ano, je fakt, že aborinci žili v pohodě 50 000 let. Jo, určitě. Proč?
to, jasně, a to je už téma samostatný na další jako veliký rozhovor. Určitě ano, cirkulární vnímání času na místo lineárního, cirkulární hodnota generací, než toho za všech okolností rozvoje, posunu kupředu. Tam samozřejmě těch témat, jako, které jsou nejistý, je spousta. Já jenom vždycky se stavím na zadní, začnu se lekat takového toho nástupu toho neomarxismu, který právě říká, tak teď to konečně znárodníme. A já si říkám, no a to je přesně ta definice Kambodža. Té války, právě, ke které to může velmi snadno směřovat právě, protože jakmile začne vznikat ta úzkost, ta krizová doba, tak to jednoduché řešení bude, všechno jim to sebereme. A pak teda do té války a do toho utrpení vlítneme jako celé lidstvo. Jako víš. Takže proto já vždycky se tam... Hele, Evropa je na tom dobře, protože jsme schopni se dělit. O prostor, o zdroje, otevřené hranice, otevřený obchod. Nadáváme, brbláme, ale bohatství. Jsme schopni se dělit. Jo. Ano, ano. Jo. A přitom máme za sebou stovky let brutálních krvavých válek, jako brutality taky svět neviděl, 20. století, jako první, druhá světová, jako civilizovaná západní Evropa má na svědomí jako strašné, strašné věci. A teď jsme jako v pohodě. Proč? Jsme schopni se dělit, máme za sebou nějaké zkušenosti, ale museli jsme si ty krize prožít obrovské. Jsme schopni toho samého na globální úrovni teď, když to teď potřebujeme, se dělit. Myslím, že... Poučit se, nebo si musíme prožít jako kolaps, který si nikdo neumí představit pořádně. Máme jenom odhady, prostě co to bude znamenat. Protože to neznamená vyhynutí druhu nebo zvednutí se hladin moři. To může znamenat, a bude to znamenat, obrovské sociální politické problémy. Nástup diktatur, korporace jako přebírající moc, protože budou mít soukromé armády. Prostě. Musím říct, že cítím... tyto obavy. Mnohé ještě zajímavé. Promiň. My to máme v tom nevědomí, protože když se podíváš na každý druhý film z Hollywoodu, třeba zvlášť, tak tam je všude konec světa. To není náhoda. No každý druhý to asi nebude, ale jako že jako konec světa je teď jako fragmentované téma. Ale byl vždycky. Ale byl vždycky. Jako konec světa. Už Sokrates litoval, prostě, ale nadával nad mladými, jako jak se ten svět... Nadával nad mladými, ale nevím, jestli se povídal jako konec světa. No, myslím si, že není náhoda, že to je tak obrovské téma v současné době. V literatuře, ve filmech. Je pravda, že v popkultuře a podobně, se. Jako jasně, Mad Max, prostě postapokalyptické světy a podobně, to jsou světové bestsellery, to funguje. Není to v každém jako superhrdinském filmu. Zachránce světa a podobně. A zachránci světa jasně. Jsou kdo? Obyčejní lidi ne. Jako super schopnosti potřebuješ, abys to zachránil. Já bych se tady jako, opírat se o paralely s příběhy hollywoodských filmů, to už jako je pro mě jako příliš takové jako diskutabilní. Nicméně, já chci říct, že proto jsme i šli, nebo jsem, já za sebe abych mluvil, proto jsem i já šel do filmu jako Civilizace, dobrá zpráva o konci světa, protože sdílím úzkost z toho, že jsme ve zlomovém období, kde opravdu spousta věcí hraje roli. Akorát já mám proti tobě tu výhodu, možná jsem těch krizových míst na světě viděl míň, nebo mám v hlouběji zabořenou hlavu do písku třeba, nevím, jo. Ale že já věřím tomu, že jako vybavení pro to jsme. Jo? Netvrdím, že to jako lidstvo budeme schopni využít, ale myslím si, že jako rod homo sapiens sapiens v současném globálním světě je vybaven emocemi a hlavně rozumem, a i zkušenostmi, dějinými, historickými zkušenostmi, abychom si s tím dokázali poradit, že ten kolaps nebude prostě fakt jako genocida, vraždění a 100 let pekla, ale že to bude nějaká soustava krizí, které na základě spolupráce budeme schopni řešit. Ale všechno, co říkáš, jsou velmi závažné věci. Jo, a není možný nad nima mávnout rukou, vyvolávají obavy. Já jsem fakt zvědav, kolik lidí tohle video dokouká do konce. A já to uzavřu, jestli můžu, a nechám ti poslední slovo. Že si myslím, že tak třeba do 10 let budeme vědět. Já osobně si myslím, že už víme teď, že to pozbudivé není a strašně ti závidím jako tvůj optimismus a naději. A hrozně moc chci na závěr toho videa říct, že doufám, že se absolutně pletu. Jirko, všechny moje analýzy jsou špatně. Jirko, moc děkuju, že jsi přišel. Fakt si moc vážím otevřenosti, s jakou jsi se mnou tuhle debatu vedl, protože si myslím, že spousta lidí, kteří právě mají zakryté oči a odmítají to přiznat, tak ty to hrozně rozčílí, tahle ta debata. Ale já si myslím, že je důležitý i tyhle téma otevírat. Je to voda, není to vodka. Připijem si. Děkuju na pramenitá čistá a normálně dostupná. To nejvíc, co máme. Je to tak? Nejvíc, co máme. Zázrak, že když spustíme kohoutek, tak ona teče. Jo. A je pitná. Expertní systémy.
Díky, že jste poslouchali až do konce. Díky za každý komentář k tématu a za týden na to navážeme. Těším se na debatu. Mějte se krásně a za týden ahoj. Váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.